Já jsem Robin a přišel jsem vám říct, že vztah s Reactem nemusí být tak intenzivní, jak vám to ukazují v televizi a na Twitteru. A že možná je v pořádku, že se mezi tím mají poníky a duhou sem tam mihne nějaká bouřka nebo alespoň nějaký warning. A můj vztah s Reactem začal romanticky seznámením na internetu, na který navazovala poměrně vášnivé noci plné programování. A pro mě React v tu chvíli představoval tu naprostou špičku, tu pomyslnou barbínu, která má prostě všechno to, co chcete, do který se blázně zamilujete a má všechny ty věci, které vás zajímají. A je to takový balíček, která ve skutečnosti není to jenom jedna věc. A teď tam se podíváte a zjistíte, že uvnitř v tom balíčku máte takový super věci, jako virtuální dom a nějaký diffy mezi tím. Máte tam JSX, protože by to jako se psalo líp, tak to je psaný celý JSX, takže nový jazyk, super, používám super věci. Umí to server rendering, takže můžete dělat izomorfní aplikace, můžete dělat nějaký jiný aplikace, prostě hrozně zajímavá věc. A v neposlední řadě zjistíte, trošku později teda asi, že ona taky umí, pardon, že on taky umí event system. Má vlastní systém pro řízení akcí. No ale velmi záhy zjistíte, že to nestačí. Že tohle je ten React, ale vy k němu potřebujete něco víc. Vy k němu potřebujete doplnit něco, co vám umožní pracovat s architekturou. Potřebujete tam přidat další balíčky. Potřebujete balíček, třeba Flux nebo Redux, který vám umožní pracovat s těma datama. No a když už jste v tom, tak najednou zjistíte, že je teda dobrý, když používáte immutable data, abyste mohli využít plný síly toho, že teda máte teda virtuální dom, ale že ho vlastně nepotřebujete tak často používat, aby to bylo ještě rychlejší, hezčí. A najednou teda si místo jako tří dokumentací máte otevřený, pro místo jedné dokumentace máte otevřené tři dokumentace a teď si čtete, programujete se všema najednou, je to takový veselý. No ale tam to neskončí, protože jakmile si jednou vezmete domů React, tak on si sebou vezme další. Hrozně moc balíčků. Potřebujete nějak routovat, protože to React neumí. Potřebujete posílat Ajaxový requesty. Potřebujete dělat spoustu dalších věcí. A na všechno je balíček. Většinou začíná s tím React nebo něčím podobným. A vy tam prostě musíte nějak do té své aplikace dostat, naschromáždit. Musíte najít, musíte je propojit. A to propojení taky není jednoduchý. Potřebujete nějak svázat všechny ty balíčky. Já nevím, můžete použít Browserify, Webpack. Těch možností je hrozně moc, a vy si musíte zase vybrat nějakou. Že nějakou vezmete, svážete to dohromady, propojíte dohromady a funguje to líp. Ale zase teď to není úplně všechno, protože teď teda máte ty technologie všechny, ale není to konec. Protože teď teprve přijde ty reaktivní balíčky, ty reaktivní komponenty, které teda něco dělají, které jsou napsané v těch věcech, které jste si připravili předem, kterých musí vzniknout nepřeberné množství. Pro každou věc máte svůj balíček, musíte to organizovat do těch složek a nikdo vám neříká jak, možná si můžete někde najít na internetu nějaký návody, které se protiřečejí, najdete si návody, které vám nefungují, protože pracují s nějakou starší verzí. A nakonec je to trošku na vás, abyste se v tom zorientovali, abyste znali všechny balíčky, jak fungují jejich API, abyste dokázali propojit. No a aby to nebylo málo, tak nakonec tam přidáte něco, čemu se říká smart balíček nebo smart komponenta, která teda dokáže odvíct ten zbytek komponent, aby nebyly tak úplně malý. Teď tam narážím na tu, narážím na reduxovou, pardon, na slova, která používá Redux, takže má ty smart balíčky a smart komponenty a pak má pure komponenty. No a tohle, když všechno máte, tak najednou zjistíte, že toho máte fakt hrozně moc a že na to, že jste se teda zamilovali do jednoho z těch balíčků, tak najednou máte teda plný barák docela divoký směsi. Ukážeme se, že to není úplně tak jako nakonec špatný občas, ale ze začátku je to prostě šok. Po tom prvotním seznámení přichází ta fáze, kdy teda jste říkali, no tak já jsem chtěl tu hezkou barbínu tam uprostřed, která teď už skoro ani není vidět. A najednou jsem obklopený spoustu věcí, které musím znát a umět s nimi pracovat. No a taky pak zjistíte, že teda i ten samotný React má své problémy, který musíte rozhodnout. Třeba
props a state. A jejich vztah je takový ambivalentní, naprosto nevyjasněný. Kdy máte použít co? Je tohle props, je tohle state, mám ten state držet vejš a poslat jako props, nebo má všechno mít svůj state, nebo tam namixovat. A teď jste takový jakoby z divoký pozici, že nevíte, co máte dělat. Samozřejmě, přečtěte si pár návodů velmi rychle. Skutečně velmi rychle zjistíte, že se doporučuje, abyste neměli ve stavu skoro nic a měli všechno posílené pomocí propsů níž do toho stromu, pomocí smart komponent. Ale občas taky najdete tutoriály, který vám doporučují použít state. Říkáte třeba pro malý akce nebo pro malý změny, které se týkají jenom toho uživatelského rozhraní, není špatný nápad to držet ve stavu. První takový nejasný problém, co musíte dělat. No a pak přicházejí zvláštní věci, že ponikáte do té syntaxe, do toho API. A to API není úplně přívětivý. To si budeme povídat. Ty názvy jsou zvláštní, občas tam je will component update, občas je component will receive props, anebo to je obráceně, já si nikdy nepamatuju. A hlavně tam je jedna věc, která mě neskutečně vadí, a nejsem koukám sám, jak jsem sešinul Davida, a to je totiž class name. To samozřejmě není chyba autorů Reactu, to je chyba člověka, který do bezstřídního jazyka svévolně navrhl přidat rezervované slovo class. No, a já myslím, že by to úplně nemohlo, protože class v JavaScriptu skutečně může být jistých, jako mít jistý problémy v jistých... To je normální klíčový slovo class, tohleto je jenom jiná syntaxe, ano. Funkce. To znamená, že tohleto, aby člověk napsal div, kulatá závod jako funkce, tak má HTML známou uvědomou syntax. A protože class je klíčový slovo a for je taky klíčový slovo, proto má ten HTML for a class name, co je jiné výjimky. No, když ano. Když to napíšete class, tak máme to, že jestli jak říkám, naprosto své volně. No a když už se dostane do toho JSX, tak samozřejmě je to jakoby, vy to nemusíte psát JSX, ale prosím vás, kdo tady z vás jako píše v Reactu a nepíše v JSX? No, nikdo skoro. Nikdo. Ne, jde o to, že pak píšete v tom JSX, a JSX má prostě svoje výjimky, protože v JSX nemůžete napsat prostě switch, což je často něco, co chcete. Můžete to obejít, můžete tam udělat takový anonymní funkci, která se okamžitě evaluuje a podle toho, co je v té podmínce nebo v tom nějakém parametru, tak se tam vyhodnotí. To je příjemný, ale už to ztrácí jistým způsobem na čitelnosti. A jedinou možností, jak s tímhle tím bojovat, na kterou jsem teda já osobně přišel, je to, že to rozdělíte. Prostě uděláte novou komponentu. Těch Pikachu krabiček můžete mít neomezený množství, oni jsou roztomilí, těch můžete mít fakt hodně. Nebo to uděláte tak, že to teda aspoň dáte do nějaký vlastní metody, která bude nějak případně třeba render a menu items nebo něco podobného. A tím se to trošku zpřehlední, ten zápis. Ale vím, že když jsem začal psát v Reactu poprvé, tak některé komponenty byly skutečně velmi, velmi, velmi velké a už se ztrácela ta možnost se v tom nějak lépe orientovat. No a pak je tady ta věc. React je V v MVC. Kdo tohle to aspoň jednou zaslech? Tak, kdo to aspoň jednou řek? No, a on to není úplně pravda. A je to taková maličkatá lež. Dokonce taková věc. Původně React měl obsahovat jakoby něco, čemu bychom říkali i to C v tom MVC, ale od toho se upustilo, aby to nebylo moc složitý pro lidi. A proč se to říká? Ono to jakoby napůl pravda je. Je to tak lepší, když to budete používat. React to nevyžaduje. React to není. React to jenom umí. A je výhodný to tak používat. Ale je to taková malá lež, je to takový, abyste nalákali ty lidi, co teda se naučili MVC ve smalltalku v 70. letech pravděpodobně, a
a řekli, jo, my s tím pracujeme, prostě to je to Včko, to se naučíte rychle, zbytek se doplníte sami, Fluxem, ostatními věcmi. To není úplně pravda, prostě můžete to tak použít, ale je to na vás, je to zase vaše rozhodnutí, jak si to oddělíte, co tam budete dělat. Tady to, aby to bylo to Včko v tom MVC, by vám hodně usnadnilo, kdyby React uměl bezstavové funkcionální komponenty. Mě by to usnadilo, kdybych se naučil psát slovo funkcionální. Což React tým přidal v nejnovější verzi 0.14, přidal tyto komponenty. Ovšem, oni neumějí tu magickou funkci should component update. Tudíž v tu chvíli vždycky nastane ta věc, že se spustí ten virtuální dom, musí se udělat ta komparace těch stromů, což my víme, je rychlý, ale není to zase tak rychlý. A ztrácíme veškeré výhody toho balíčku Immutable.js, který jsme si tam předtím nastavili. Takže je to správná cesta, já jsem se teď tady bavil s Danem, že někdo na tom pracuje dál a že to jednou bude třeba defaultní věc, ale v tuhle chvíli je to taková, že to vypadá hezky, ale je to spíš zatím na testování. No a pak je tady server rendering. To byla ta velmi zářivá věc na tom Reactu, při který člověk stál. Naprostý nadšení. Můžu dělat izomorfní aplikace, nepotřebuji vůbec backendisty. No, to není úplně pravda. Tak ideální to není. A navíc to na ní moc nefunguje. Teď nemyslím, že to nemůže fungovat, ale jsou s tím problémy. Já mám osobní velmi, velmi nedávnou zkušenost, když jsem málem skončil produkční server s pár miliony návštěvníků kvůli server renderingu, protože my máme aplikaci v Ruby on Rails a jenom nějaký část, jenom maličké komponenty se napojují do té Railsové aplikace pomocí Rails Ruby, nebo Ruby Rails balíčku, který má jistý problémy, konkrétně třeba tím, že má memory leaky. Což nevadilo, když se ten balíček používal na málo stránkách, kde chodilo málo lidí, ale ve chvíli, kdy se to stalo na věc, která je, říkám, servírována milionům lidem denně, tak ty naše servery to přestaly zvládat a vlastně jsme tu věc museli vypnout a nějakou dobu nám trvalo a nevěřili jsme tomu na první pohled, nebo na první chvíli, ale skutečně to bylo kvůli tomu server renderingu. Server rendering nám málem zabil celou aplikaci. Neříkám, že to nemůže fungovat, ale říkám, je to trošku opatrný. No a pak je tam poslední věc asi, která mně přijde ze všeho nejsmutnější, nebo ne nejsmutnější, to není asi pravdivá věc, ale testování. Všude jdete na jednu přednášku a řeknou TDD, jedině TDD, jednou a řeknou BDD. A tak vy teda říkáte, no tak aspoň bych mohl teda psát aspoň testy, když už nebudu dělat tady to. A v tom Reactu to je těžký, protože vy zjistíte, že teda existují nástroje, existují dokonce test tools přímo od Reactu, jakož to nějaký addony pro ten React, ale co máte testovat? Jakože teda, když tam dáte ty správný propsy, že ta věc to propíše, přece testování je na nějakou logiku, ale pokud máte stateless komponenty, tak nemáte moc logiky. No a takže vlastně je to hrozně těžké. A pokud budete testovat, tak najednou máte strašně moc možností, protože každý props musíte otestovat zvlášť a najednou ty testy začnou být strašně obrovský a ten přínos jejich začne být nižší a nižší. Navíc pak použijete Jest, protože říkáte, Facebook dělá super věc s Reactem, udělá super věc s Jestem. Ne. Jiný tým, úplně jiný přístupy. Jest je postavený na starým Jasmine. Neskutečně starý Jasmine, nemá spoustu věcí, na kterých jste zvyklí. A je neskutečně pomalej. Ale neskutečně. My jsme měli 10 komponent, nebo 10 testů pro 10 komponent a běželo to možná 5-6 sekund. To je jako nemožný, to nemůže škálovat. Budete mít víc, co uděláte, budete nasazovat půl hodiny, protože vám budou testovat reaktivní komponenty, které vlastně ani nepotřebujete testovat. No, jak jsem řekl, asi jediná možnost, nebo co si myslím, že dává smysl, je extrahovat logiku někam jinam, kam patří, do nějakých reducerů, do nějakých věcí, které reagují na nějaké akce. A to samotné renderování testovat pravděpodobně nějakými funkčními testama v Jasmine nebo něčem podobným. A případně teda některé komponenty, kterých si myslíte, že to dává smysl, tak je otestovat. Protože oni nakonec to jsou jenom funkce, že to jde testovat, ale není to tak příjemně, jak by to mohlo být.
Máte takovýhle nepořádek v baráku? Kvůli tomu, že jste si přitáhli tamhle ten balíček jeden, ten růžovej. A jste z toho zmatený. Museli se to propojit, ale tím, jak jste se to propojovali, tak jste k tomu získali vztah hezký. A najednou vidíte, že teda ty věci můžete vyměnit, že vlastně to celý není o Reactu. Vy jste se do něj zamilovali, ale on nebyl to, jako proč je to hezký. On není to, že najednou na ta aplikace super běží, že tam máte Redux a máte tam imutabilní struktury a máte tam super router a máte to rozdělení do spousty balíčků, který můžete vyměňovat, který můžete zaměňovat dokonce podle toho, jestli to renderujete, jak bylo řečeno, pro mobilní zařízení nebo pro web. To, že tam máte smart komponenty, to, že jste se naučili spoustu věcí, to, že jste museli teda skutečně začít programovat JavaScriptu a ne psát v nějakém frameworku. A jak říkám, o tom Reactu už to přestává být, už to není ta hlavní síla. Dokonce, když si vezmu na konferenci, která byla před 14 dny na Slovensku, Reactify, tak tam byla spousta přednášek, 2 dny přednášek, strašně dlouhý, od 8 asi do 9, strašný, hrozně moc přednášek, hrozně zajímavých věcí, ale ani jedna přednáška o Reactu jako takovém. Ani jedna. Byly to o tom, jak psát, já nevím, teď jsem nevím, co tam bylo. Ne, já se tak asi. Byly tam třeba o Reactify komponenta, o RX, byly tam přednášky, které řešily nějaké jiné věci, Redux, byly tam přednášky, jak řešit kaskádový styly v Reactu. Ale žádná přednáška nebyla o tom, co teda, jak to v Reactu dělat, nebo jaký jsou novinky v Reactu, nebo něco takového. To se bralo jako, že to jsou takové malé věci, takové moc nepodstatné. A vidíte, že ty věci, které vás na první pohled upoutaly, ty vábičky, které měly nalákat ty vaše jako brouky, jako včeličky a na ty pěkné okvětní lístky, takže to není to důležité. To důležité je ten plot toho. Není to žádný JSX, není to server renderování, dokud to není virtuální dom a Diffy. To skutečně, do čeho proudí ta vášeň, ta láska, která vám pomáhá dál, je kompozice věcí místo nějaké dědičnosti nebo nějakého obskurního spojování věcí. Je to samozřejmě tím, že se naučíte, že máte jednosměrný datový tok, s kterým se mnohem líp pracuje, než s nějakým špagetovou omáčkou nebo něčím podobným. A máte samozřejmě, se naučili funkcionální principy. Já jsem se pořád nenaučil psát to slovo, ale ty principy umím a ty jsou hodně důležitý. Nakonec je to jenom čistá matematika, takže nic složitýho. A když máte tady ty věci, tak nejenom zjistíte, že můžete psát víc věcí. Že můžete psát větší webové aplikace, zajímavější webové aplikace, a aplikace pro roboty na Marsu jednou třeba, nebo na měsíci, to už je jedno. Ale umíte tady ty věci a ty jsou důležitý a ty tam do toho vztahu teda přidají zpátky tu vášeň. Já bych byl rád, abyste nebrali React jako nějakou technologii, kterou teď máte a buď jí máte nebo ne a musíte s ní vydržet. Je to jenom věc, která otevřela dveře nám všem, jak psát ty věci trošku líp, trošku hezčeji a aby se vám s ní ten vztah budoval a rozkvétal.